Dnešní schůze poslanecké sněmovny začala s dvouhodinovým zpožděním. Důvodem bylo to, že se představitelé parlamentních politických stran ještě dohadovali o tom, jak hladce budou dnes hlasovat. Ovšem následující rozhovory vás přesvědčí o tom, že to vůbec nebylo jednoduché. Podle vás dojde dneska k hlasování, případně pátek, a věříte, že bude tedy tento balíček odsouhlasen? Já teda nikdy žádný velký problém nevidím. Já myslím, že hlasovat se bude asi zítra ráno. A předpokládám, že ty věci, které říkáme, jsou přijímány poměrně všechny s pochopením. Teď před chvilkou dokonce jsem přišel i místopředsedkyni paní Němcovou, která říkala, že tyto naše návrhy, pokud budou podány v pozměňovacích návrzích, takže s nimi nemá problém. Takže já si myslím, že pokud každý bude v tomto se snažit držet tento kompromis, tak bychom měli dosáhnout úspěšného hlasování o balíčku. A to říkám navzdory tomu, že tam je celá řada věcí, které se tam odsty podle mě, že se vlastně zneužívá ten balíček v oblasti zdravotnictví. Tam se prostě zavádějí věci, které tady dlouho neměly šanci sněmovnou dokonce opakovaně projít, tak se tam dnes do toho balíčku takto dostali narychlo. Promiňte, máte na mysli očkování hrazené zdravotní pojišťovnou a podobně? Že se prostě snižuje ta role státu při doplácení léku o 7%, to jsou obrovské peníze. To znamená, ten balíček je bohužel zneužíván některými tím, že se na prosazují věci, které tady v minulosti nemohli ve sněmovně prohlasovat. A my na to všechno říkáme, že se nám to sice nelíbí, nicméně nechceme bourat to, že chceme také docílit snížení deficitu. A říkáme to poslední, co dáváme jako to, co dáváme do hry a co bychom rádi udrželi, je řekněme v té sumě zhruba 8 miliard udržet podpory pro rodiny s dětmi, zdravotně postižené a podpory nezaměstnaných. Pokud na tom k tomu bude my s žádným dalším revolučním návrhem nepřicházíme a nepřijdeme. Od včerejška vlastně platí pořád to samé. Mně připadá, že to rozhodně to nespochybňuje to stlačení deficitu do těch proporcí, o kterých se mluví. Takže já tady vlastně problém nevidím. Jde jenom o to, aby všichni se chovali realisticky. Zdá se vám přijatelné za ústupek, že teda upustí ČSSD od progresivního zdanění, ale bude chtít ty sociální jistoty. Je to přijatelné? A vzhledem k tomu, jak velké škody dokáže napáchat progresivní zdanění, je pro mě tahle nabídka přijatelným kompromisem. Je zde patrné, že hlasování bude až zítra, tedy v pátek. Jaký výsledek vy osobně očekáváte? Já doufám, že balíček projde, ať už v té či oné podobě. Z mého pohledu je nedůležité, zda vyjádřený konečný deficit bude 164 nebo 164,5% bodu, respektive miliard korun. Já neustále vidím, jak si ten imperativ spočívající v té hrůze toho 230 miliardového deficitu, který by hrozil v případě nedohody. Co je přijatelné pro KSČM před hlasováním o takzvaném Janotově balíčku? Jsou pro vás přijatelné požadavky partnerů a hlavně ČSSD? Bude přednesena celá řada pozměňovacích návrhů. Většina z nich se nám líbí, protože upřednostňuje i to, co my, to znamená ne tolik škrtat na výdajích a soustředit se na hledání příjmů. Čili návrhy sociální demokracie z velké části asi podpoříme. I lidovci mají naději. Samozřejmě největší pozornost soustředíme na vlastní návrhy, které jsou směrovány do oblasti přímých daní, tedy poněkud vyšší daně z příjmu fyzických osob pro mlynáře takzvaně a horní sazba nebo zvýšená sazba pro korporace. V čem podle vás došlo k tomu zlomu, protože včera všechno vypadalo, že projde hladce a dohoda, že je rozpadnutí? Tak včera to vypadalo lépe než dnes, ale včera to taky nebylo jisté. A v čem tedy je největší problém podle těch vyjádření politiků, které tady sledujete? Problém je v tom, že není shoda, co všechno se může změnit. Přístup KDU ČSL je takový, že my říkáme, to není balíček, protože balíček je něco příjemného, na to se těší, když jdete na poštu, že bude ten balíček. Tohle to je velmi tíživé rozhodnutí, které dolehne na každého občana České republiky. A my jsme byli připraveni podpořit ten původní návrh vlády za podmínky, že nikdo nedá žádný pozměňovací návrh. Ale protože tato dohoda se nedodržela nebo nebyla uzavřena, tak my dáme dva návrhy. Co se vlastně odehrálo dneska ráno? Včera v Kramářově vile jsme se dohodli na jakýchsi základních parametrech půdorysu dohody, která by měla být uzavřena dnes ráno. My jsme byli připraveni tuto dohodu podpořit, stejně tak ODS,
KDU ČSL a TOP 09. Ukázalo se ale, že sociální demokracie je nenasytná a chce ještě dále hrát hry, které ostatní už považují za marné a zbytečné a hlavně nezodpovědné. Proto dnes ráno na plánované schůzce předsedů stran a členů vlády přišla s dalšími dodatečnými požadavky a náznak dohody ze včerejška úplně zbourala. Já musím s velkou lítostí konstatovat, že osud Janotova balíčku ve sněmově nejistý. Pane poslanče, po včerejším jednání všechno vypadalo nadějně, že politické strany se dohodnou a Janotův balíček bude schválen. Dnes to vypadá zase úplně opačně. Tady se vede zdánlivě složitá, neřešitelná diskuze o tom, jak kde zvýšit daně nebo provést škrty v rozsahu 10 miliard korun. Přitom všechna čísla, která jsou k dispozici, svědčí o tom, že skutečný deficit v příštím roce bude nejméně o 100 miliard větší. Jinými slovy, ta čísla jsou stejně nepravdivá, jako byla v loni. Není to nic jiného než zaříkávání zlých duchů. Dobře, a na závěr, kdybyste měl tedy říci, v čem vidíte nebo v kom vidíte ten největší problém, když včera byla dohoda na spadnutí? Tak já si myslím, že zodpovědnost nesou předsedové politických stran, kteří ustavili a stojí v pozadí této vlády. A pokud byste hledal osobu, tak je to ministr Janota, který dělá pořád totéž, to jest neříká pravdu a neříká pravdu a neříká pravdu. V poslanecké sněmovně probíhá neustále dramatická výměna jednotlivých představitelů politických stran takzvanému Janotovu balíčku. Jaký osud bude, nikdo v tuto chvíli neví, ale na čem se shodují všichni politici, že hlasování proběhne zítra, tedy v pátek. Pro první zprávy CZ Antonín Zelenka.